Čeká nás poslední z řečníků a tím bude člověk, který je technologiemi, bych řekl, na výši, protože se delší dobu věnuje Linuxu, a to Linuxu Fedoře, i když působí v Red Hatu. A jeho přednáška se jmenuje Jak se stát správcem balíku ve zmíněné Fedoře. A tím, kdo nám o tom poví více a kdo nás zasvětí do tajemství Fedory a jejich balíků, jak se stát jejich guru, tak tím už předávám slovo našemu poslednímu řečníkovi, a tím nebude nikdo jiný než Miroslav Suchý. Mirku, máš slovo. Díky moc. Já bych možná jenom upřesnil, že práce v Red Hatu a práce ve Fedoře se vůbec nevylučuje a obecně na open source projektech. Naopak, Red Hat nás podporuje tady v tomhle, takže pokud je to pro vás práce snů, tak myslím, že před hodinou dvěma měli kluci z náborového přednášku a večer budou mít otevřený track ještě. Takže pokud máte zájem o práci v Red Hatu, stavte se tam a popovídejte si s nima. A teď už zpátky k tomu hlavnímu tématu, jak se stát správcem balíků ve Fedoře. Já bych nejdřív zobecnil, jak vlastně přispět do Fedory, protože spravovat balík není jedna jediná možnost. Když půjdete na tady tuhle adresu whatcanidoforfedora.org, tak tam se dozvíte, co můžete všechno udělat pro Fedoru. A není to jenom programování, je to testování, je to psaní dokumentace, starání se o eventy. Dneska odpoledne je taky Fedora release party, o to se někdo musí starat. Takže nejenom programování ve Fedoře, člověk je živ a můžete toho dělat víc. Já se teda dneska zaměřím na tu jednu jedinou část, a to jak spravovat balíky. Konkrétně celý tenhle proces je hezky zdokumentovaný na téhle adrese Join the Package Collection Maintainers, kde je to popsaný krok za krokem velmi detailně a podrobně. Já dneska v podstatě půjdu a povím o celém tady tomhle procesu, ale vzhledem k času tak budu přeskakovat nějaké technické detaily. Takže kdybyste měli potom dotazy a nevěděli, někde jste se zadrhli, tak se potom podívejte na tuhle stránku a tam se všecko dozvíte. Co dneska předpokládám, že umíte pracovat se spec souborama. Předpokládám, že jste už vytvořili nějaký source RPM balík, vytvořili jste RPM balík, víte, jak to dělat. Pokud ne, tohle dneska tady řešit nebudeme, ale existuje k tomu hromada dokumentace. Existuje hezký RPM packaging guide a na Kopru máme v často kladených dotazech i část, jak můžu zabalit software jako RPM, takže je tam seznam několika zdrojů, videí, dokumentace, jak vytvářet RPM balíky. Takže pokud neumíte RPM balíky vytvářet, podívejte se tam a tam se dozvíte, jak je dělat. Dneska tohle nebudeme řešit. OK, umíte udělat RPM balík, máte ho dobrý a chtěli byste ho do Fedory. Možná teď je na čase si říct, jestli opravdu tohle chcete. Protože k tomu se váže i nějaká zodpovědnost. Měli byste si položit otázky, jak dlouho ten balík chci maintainovat. Ve Fedoře Fedora má životnost 13 měsíců, takže chci se o něj starat 13 měsíců. Zvládnete opravovat chyby, když vám je lidi nahlásí? Dokážete včas reagovat na bezpečnostní chyby? Ono to není enterprise distribuce, takže jako nemáte povinnost reagovat v rámci nějakých hodin, ale minimálně třeba do 2 týdnů byste tu bugu měli opravit. Dokonce má takovou politiku, že když to do 2 týdnů neopravíte, tak ten balík bude směřovat k vyřazení z distribuce. Dokážete spolupracovat s upstreamem a s komunitou? Ne, každý je úplně friendly, takže někdy ta komunikace může váznout, někdy vám řeknou, jak to, že jste to neudělal dřív a tak, takže není to jednoduchý.
Pokud na tyhle všechny otázky odpovíte ano, zvládnu to, chci to udělat, tak ano, váš balík je velmi vítaný a velmi rádi ho uvidíme ve Fedoře. Pokud na nějakou z těchto otázek odpovíte ne, nejsem ochoten, nejsem schopen, tak se vám nabízí možnost ten balík spravovat v Kopru, což je komunitní nástroj, taková venkovní šlupka Fedory, kde nejsou téměř žádné požadavky, pouze jenom licenční a nikdo vás nenutí dodržovat jakýkoliv směrnice, podmínky, lhuty, cokoliv, záleží to čistě jenom na vás. Když trošku váháte s tím, jak udělat ten RPM balíček hezky a šikovně, protože ve Fedoře by měly mít ty balíky nějakou kvalitu, tak se vůbec nezdráhejte kopírovat od jiných. Ve Fedoře je několik tisíc balíků a vy se můžete podívat, jak ten spec každého jednoho z nich vypadá. Buď můžete použít příkaz fedpkg klone minus a jako anonymus a jméno balíku a on vám vyklonuje distgit repozitář. To je to distgit repozitář, budeme řešit za chvilku. A tam si můžete podívat, jak ten spec file vypadá. Nebo můžete použít webový rozhraní srdcefedoraproject.org a tam jsou všechny ty balíky nahromadě a můžete se opět podívat, jak ten spec file vypadá. A pokud děláte třeba Python modul, tak se můžete podívat, jak ostatní maintaineři vytvořili spec pro ten Python modul. Takže kopírování se nebojte. Kromě kopírování samozřejmě máme i nějaké směrnice. Ta hlavní se jmenuje Fedora Packaging Guidelines. Je to jednak asi kilometr dlouhý dokument, který v podstatě nemáte šanci přečíst celý najednou, a to taky z toho důvodu, že ten dokument se kontinuálně mění. Je to žijící dokument a schraňuje všechny best practices. Čili pokud se někdo něco řešilo, na něčem si někdo namlel pusu, tak se to tady prostě zadokumentovalo, jak by se to mělo udělat. Některé sice části hovoří o must, čili že musíte něco udělat, ale jsou mnohé části, které mluví o should, takže mohli byste takhle udělat nebo měli byste udělat, není to úplně povinný. Nicméně i u těch povinných věcech existují výjimky a těma finálníma arbitrama je buď Fedora Steering Committee, nebo Fedora Engineering Steering Committee, a nebo Fedora Packaging Committee. Takže vždycky za těmahle komisema můžete přijít, mají IRC meetingy pravidelné a říct, že byste buď chtěli ty pravidla změnit, anebo že byste z těch pravidel chtěli nějakou výjimku. Vždycky se to posuzuje prostě common sense, selský rozum, a pokud to dobře zdůvodníte, tak se to zřejmě stane. Vždycky tam jsou rozumní inženýři a rozumní lidé. Dobře, předpokládejme teda, že máte RPM balíček, o kterým si myslíte, že splňuje Fedora Packaging Guidelines, že je hezký, že vám funguje a chcete ho teda stále pořád ještě dostat do Fedory. Co teď musíte udělat, je, že otevřete chybu vůči virtuální komponentě Fedora Review, takovej package review, takový balíček neexistuje, ale má komponentu v Bugzilla, takže vy proti němu otevřete jakoby chybu v Bugzilla a jenom napíšete, že byste rádi měli package review, nahrajete tam spec file a nahrajete tam srdce RPM ve formě odkazu na nějakou stránku. A následně v té Bugzilla probíhá diskuze o tom, jestli ta kvalita toho RPMka je dobrá, jestli byste něco měli změnit nebo ne. Poslední dobou se vede dost debata o tom, zda Bugzilla je dobrý nástroj na package review.
Spíš to směřuje k tomu, že ne, že by bylo fajn mít něco jiného, ale zatím jsme nepřišli na to, co jiného bychom chtěli, respektive nikdo se nenašel, kdo by s tím něco udělal. Dobře, máte tam nahraný ten vytvořený tu bugzilu, ten záznam. Když to děláte poprvé, ten package review, tak byste měli blokovat bugu, která se jmenuje, má alias FE Need Sponsor, což indikujete, že budete potřebovat sponzora, což je podmínka pro váš první balík ve Fedoře. OK, co nebo kdo jsou to sponzoři? Sponzoři jsou lidi z Fedory, maintaineři, jako všichni ostatní, kteří mají už nějakou zkušenost s balíčkováním, a to jak časovou, myslím, že tam je ta podmínka, že musí minimálně půl roku být ve Fedoře, zpravidla delší dobu, a musí provést, jednak spravovat několik balíčků, víc než jeden, a musí udělat několik netriviálních review. To znamená ne takových jednoduchých, kde jenom řeknete ano, jako to je dobrý balíček, schváleno, jedeme dál. Takže shrnuto, jsou to lidi, kteří o balíčkování už něco ví a musí mít ten příznak, že jsou sponzoři. Tady z tohohle odkazu si můžete vylistovat jejich celý seznam. Není jich mnoho, je jich na celém světě asi 150, jemně přes 150. Ale díky tomu, že v Brně máme brněnskou pobočku Red Hatu a je tady hodně inženýrů, tak docela dost z těch lidí najdete v Brně, potažmo v naší časové zóně, což je super. No, tohle je vlastně jediný takový místo, kde se můžete zadrhnout, protože vlastně sponzoři by to měli kontrolovat pravidelně, ale neřekl bych, že to je úplně pravidlo, někdy se to může zadrhnout, takže spíš je na vás, abyste si nějakého vhodného sponzora vyhledali vy. Když už si ho vyhledáte, ten sponzor po vás bude chtít projevit znalost Fedora Packaging Guidelines a obvykle se to dělá tak, že po vás bude chtít 3 neoficiální review. Takže vy se podíváte na package review někoho jiného, uděláte mu review, podíváte se na jeho spec file a řeknete ano, tady je to dobrý a hele, tady si myslím, že to nesedí s packaging guidelines, s touhle sekcí, protože tohle a tohle. A takhle si s ním vyjasníte ten jeho balíček. Na konci mu to nemůžete schválit, protože nejste ještě sami packageři, takže mu řeknete, hele, tohle bylo neoficiální review, počkej si ještě na někoho, kdo ti to teda udělá pak dokonce oficiálně, ale už ten rozhovor budete mít výrazně kratší. No a když uděláte 3 takovýhle neoficiální review, tak se má za to, že o těch guidelinesech už něco víte a zpravidla vás ten sponzor schválí. Což znamená, že vás dá do skupiny Fedora Git Commit Group a stanete se oficiálně Fedora maintaineři. Zatím ještě nemáte ten balíček. Druhá věc, co můžete zatím udělat při čekání na to, než vám ten balíček schválí, tak je, že si můžete udělat review sami svého balíku. Když někdo dělá review, tak zpravidla použije automatický nástroj Fedora Review, který mu jako parametr dáte minus B a číslo té bugzily, té chyby. A tenhle nástroj si automaticky stáhne ten spec file, source RPM, zkusí ho vybuildit, aplikuje na něj nějaké pravidla a zkusí automatizovaně zjistit, jestli splňuje ne všechny, není schopen otestovat všechno, ale některé části packaging guidelines. Takže zejména pokud děláte vaše první review, tak z Fedora review vám vypadne určitě něco, co jste neudělali dobře. Takže můžete to opravit a nahrát zase další iteraci vašeho balíčku, vašeho speku a source RPMka. Pokud budete chtít dělat ty neoficiální review pro někoho jiného, můžete použít tenhle odkaz, kde jsou zakešované review trackery pro ostatní. To se aktualizuje, myslím, jednou za den, takže jsou tam furt aktuální data, ale máte tam přehledně vidět, které,
které picture review čekají na schválení a na diskuzi. Tak, další slide. Cílem toho package review je, jak jsem říkal, probíhá tam vzájemná diskuze mezi tím, kdo schvaluje ten balík a ten, kdo ho odeslal ke schválení. Vzájemně si vyměňujete pozice a říkáte, já si myslím, že tohle tam má být. Ten druhý říká, já si myslím, že tam nemá být. Ideálně, když máte k tomu nějaké argumenty s odkazem na packaging guidelines anebo zdůvodnění, proč to tak jde. Cílem ultimátním je, aby ten, kdo vám dělá review, na konci řekl, ano, já to schvaluji. Většinou napíše kapitálkama approved. A aby se zjednodušila automatizace, tak tam nastaví flag Fedora Review na plus. Když začíná vaše review, tak se to nastaví na otazníček, to znamená, že to probíhá. A když to skončí, tak je to Fedora Review. Tím pádem váš balík je schválený a může jít do Fedory. Výborně. Co to znamená prakticky? Může jít do Fedory. A to znamená, že vy si vytvoříte, stáhnete si Kerberosy ticket, takže k-init, v mém případě msuchy@fedoraproject.org, tady mě chybí C, pardon, a potom s tímhle Kerberosým ticketem Fedora ví, že jste to vy konkrétně a můžete spustit příkaz fedpgg request repo, jméno balíku a číslo té bugzily. Fedpgg ověří, že ta bugzila má ten flag Fedora Review Plus. Pokud ano, tak vás pustí dál a vytvoří vám disgit repo. Co je to disgit? Disgit je něco jako git plus LVS. Git obecně je špatný na ukládání velkých binárních dat, jako jsou například tarboly. Takže disgit je něco jako to git LVS, nicméně disgit nám vznikl dřív než LVS, dneska už bychom asi použili LVS-ko. Dřív jsme měli ještě dist CVS, takže ještě to před gitem samotným. Celý to funguje vlastně tak, že když nahráváte nějaký velký binární soubor, typicky ten tarball, tak on se nenahraje do toho gitu samotného, ale ty nástroje, konkrétně ten fedpgg, ho nahraje někde bokem do místa, které nazýváme lookaside cache, tam se uloží a do gitu se místo něj uloží soubor sources, v kterým je uložený jeho checksum toho souboru a jeho jméno. Takže potom, když vy chcete vytvořit to source RPMko, tak pomocí sources se dozvím, jaký soubor chci z lookaside cache a stáhnu ho a spolu s tím gitem jsem schopen vytvořit source RPMko. Tohle za vás samozřejmě ošetří fedpgg, takže se o to nemusíte příliš zajímat. Jinak disgit potom funguje jako git samotný, takže například, když chcete změnit branch, tak můžete stejně tak dobře použít příkaz git checkout F32, stejně jako příkaz fedpgg switch branch F32. Je to úplně ekvivalentní operace, můžete tam dělat git merge, git cherrypick, jakýkoliv věci, co jste s gitem zvyklí. Pouze jediný, co nemůžete, tak nemůžete git push minus f, to je tam zakázaný, aby se nemodifikovala historie, takže můžete jenom přidávat, ale nemůžete měnit historii. Tak, když už máte ten váš balíček v disgitu, na což mimochodem slouží, to jsem tady možná zapomněl zmínit, fedpgg import a srdce.rpm, tak ten vám ho tam nahraje. Tak když už ho tam máte, tak ho můžete vybildit, vybildí se v koži, což je primární nástroj na bildění balíčku pro Fedoru. Podmínka je, že ta věc musí být pušnutá, nemůžete bildit z vaší lokální kopie, tím se zamezí, že byste později
třeba zapomněli něco pušnout. Takže všechno, co se vybildí, tak už máme v repozitáři a jak jsem říkal, nemůžeme měnit historii, takže vždycky můžeme dohledat, z jakých zdrojáků se konkrétní balíček buildil. Pustíte FRPG build, ten ověří, že to je pušnutý, vytvoří source RPMko a pošle ho do koži. Je potřeba tohle udělat v každé branči. Takže pokud chcete buildit pro Rawhide, tak ho musíte udělat v masteru. Master rovná se Rawhide. Pokud chcete buildit do Fedory 33, musíte se switchnout do branče Fedora 33. Jestli ještě chcete vybuildit do Fedory 32, switchnete se do branče 32 a zase zavoláte FRPG build. Takže to je takový trošku monotónní, když toho máte víc a víc branchí, ale je to třeba. Tak, FedPGG build vám potom vypíše odkaz do koži, takže vy se pak můžete v té koži podívat, jak ten build probíhá, případně můžete spustit FedPGG wait build, takže on vám počká, až než ten build doběhne. Pokud doběhne úspěšně, což vzhledem k tomu, že jste předtím probírali review a zkoušeli jste to vy i reviewer několikrát buildit, se už dá očekávat. Tak máte vybilděný balíček, ale je vybilděný v koži, ale ještě není v takzvaném kompouzu, čili v tom hlavním, co Fedora dává ven. Musíte s jedinou podmínkou, ano, pokud ho vybildíte do Rawhide, tak vlastně přes noc se automaticky dostane do kompouzu, takže druhý den už by měl být ve Fedora Rawhide dostupný. V ostatních verzích tomu tak není, tam musíte provést ještě tady tuhle věc, musíte vytvořit updaty. Tu můžete udělat dvěma způsoby, buď zase použijete tool FedPKG a v tom disgitu napíšete FedPKG update a on se vás zeptá na nějaký údaje a vytvoří ten update. Nebo pro začátečníky zřejmě pohodlnější cesta je použít body, což je systém webový, má to webový interface a klikacím způsobem tam můžete vyplnit ten update. Vyplníte tam jméno balíku, jaký typ updateu to je, jestli je to new package, čili úplně nový balík, což teď bude váš případ, nebo jestli je to bug fix, nebo jestli je to nová feature, enhancement, a nebo jestli je to security update. Tyhle tři věci potom pomáhají adminům v rozhodování něco nainstalovat, protože přes DNFcron nebo YAMCron můžete říct, že třeba chcete automaticky instalovat všechny security patche, aniž byste je reviewovali, aniž byste to ručně dělali. Ale nechcete bugfixy, nechcete featureky nový. No a když tohle vyplníte, tak potom možná zmíním, protože máme ještě čas, dost času, tak zmíním, vyplňuje tam jednu ještě zajímavou věc, o které asi nebudete tušit, a to je karma. Karma a čas. Normálně, když dáváte do stable verzi, čili toho, co už je vydaný, čili dneska třeba Fedora 33, tak ten update nemůže jít jen tak zpříma do Fedory, jenom že se rozhodnete, protože on by mohl něco rozbít. Takže jsou tam dva způsoby, jak získat approval, a jeden je čas a jeden je karma. Jakmile ho dáte do toho body, do těch updateů, tak on se přes noc a do druhého dne dostane do Fedora testing a tam zůstává a někteří lidi mají povolený repozitory Fedora updates testing. To znamená, dostáváte hned tady tyhle věci, jak ten maintainer je tam dá. Takže žijete trošku nariskantně, občas vám něco může přestat fungovat, ale zase děláte testera pro Fedoru, můžete dávat zpětnou vazbu. No takže tady od těch pár lidí to takhle používá s tím testingem a je předpoklad, že pokud ten váš balíček v tom testingu žije několik dní a nikdo si na něj nestěžoval, tak asi nic nerozbíjí. On by mohl, protože třeba já si pamatuju, byl
pár let nazad se stalo, že nějaký balíček měl provides GCC, to znamená, že poskytuje GCC, ačkoliv ho neposkytoval. A chyba v balíčkování. No, samozřejmě to rozbilo spoustu věcí, protože potom při buildování tak se nainstaloval tenhle balíček místo normálního GCC, protože tenhle měl vyšší verzi, ale pak ty buildy popadaly, protože ten kompilátor tam reálně nebyl. Takže na to se přišlo velmi, velmi rychle, ten balíček se vyhodil i z toho testingu, řeklo se tomu maintainerovi, ať to opraví. Pokud se nic takového nestane, tak prostě se má za to, že asi nic nerozbíjíte a po nějaké době, karanténní době, která bývá různá, tak je váš balíček schválen do Fedory. Ta doba je 3 dny u Fedory, která ještě nebyla vydaná, což bude v lednu Fedora 34. Je to 7 dní u Fedor, čili když teď chcete dát něco do Fedory 33, tak můžete 7 dní čekat. A do Apple, který by měl být víc stabilní, tak je to 14 dní. Takže po téhle karanténní době se to dostane do stable. Můžete to urychlit tak, že najdete lidi, kteří přímo ten váš balíček otestují a potom přijdou a řeknou, ano, tenhle balíček funguje a dej tomu karma 1+. Případně řeknou, že tenhle balíček nefunguje a dej tomu karma -. Pokud váš balíček sebere 3 karmy, což je default nastavený, tak může jít do toho stable mnohem dřív, protože se má za to, že 3 lidi to testovali, že to funguje. Pokud získá negativní karmu, minusovou, tak se vyhodí z toho testingu. Takže pokud je někde mezi tím, dostanete 2 plusové karmy, 1 minusovou, tak jste někde mezi tím a zůstává to na ten čas, a nebo potom skončení čase záleží, buď to tam jde automaticky, anebo na vašem rozhodnutí, že to tam pušnete vy. Tak, tohle, co jsem popsal právě, je ve skutečnosti jedna z možností, jak se stát Fedora maintainerem. A je to, sice je to ta nejčastější možnost, nicméně je to i ta nejtěžší, protože je to pro vás fakt nejtěžší. Existuje jedna výrazně jednodušší cesta, ale ta není tak obvyklá. Můžete se stát co-maintainerem, čili spolu správce balíku. Ta cesta je výrazně jednodušší, prostě jdete na srdce Fedora Project.org, tam si najdete ten balík, podíváte se, kdo je vlastníkem, owner toho repa, to může být jeden nebo více lidí, toho člověka nebo těch víc lidí kontaktujete, můžete jim říct, hele, já jsem ten a ten, chtěl bych tenhle balíček s vámi komentovat, rád bych vám pomohl. A oni se zpravidla zeptají, jako, že, co vás k tomu vede, jaký máte zkušenosti, jak byste si chtěli rozdělit tu práci. A pokud se domluvíte a oni budou souhlasit, že jim budete pomáhat, tak potom jdou za sponzorama a napálí jim tiket na jejich Git repozitář a řeknou, hele, máme tady člověka, který by rád komentenoval náš balíček. A sponzoři z pravidla pak řeknou, jasně, není problém, tomu člověku dají hned Fedora Packager práva. A potom je vlastně na těch správcích toho balíku, který komentenují, aby se o toho člověka postarali, čili aby mu vysvětlili, jak to ve Fedoře fungují, jak fungují Fedora Packaging Guidelines, ale tím, že to spravují dohromady, tak se má za to, že prostě na něj budou dohlížet a že to je dostačující. Tak, když tohle všechno projdete, tak jste Fedora Packager. A další balík už půjde výrazně jednodušší, jednak nemusíte získávat sponzora, už jakýkoliv jiný Fedora Packager vám může udělat review, a naopak, vy můžete udělat review jiným lidem, jiným maintainerům. Nemůžete ho udělat tomu, kdo shání sponzora.
ale můžete to dělat jiným lidem. A já říkám, že byste i měli. Jsou proto dva důvody. Jednak je to nejjednodušší cesta, jak zvětšit Fedoru. Pokud máme někoho, kdo chce spravovat nějaký balík a rád by ho přidal do toho celého ekosystému, do toho operačního systému a jediné, co mu v tom brání, je, že mu někdo nechce udělat review, tak proč byste to nemohli udělat? A ten druhý důvod je, že vás to udrží v obraze, protože, jak jsem říkal, Fedora Packaging Guidelines je žijící dokument, pořád se vyvíjí a zcela upřímně asi není v lidských silách sledovat všechny ty nejnovější změny. Takže já osobně třeba používám ten package review k tomu, že se takhle od někoho dozvím, že něco už je jinak. Že zaargumentuju, hele, ale takhle se to nedělá, to by se mělo dělat takhle a takhle. A ten dotyčný mě třeba opraví a řekne, ne, já jsem si teď studoval Fedora Packaging Guidelines a ono je to jinak. Ono se to nedávno změnilo a má se to už dělat takhle. A já třeba, ač řekněme matador ve Fedoře, tak řeknu, aha, to jsem nevěděl, děkuju za upozornění a i od nových lidí se můžu takhle dozvědět o nějakých nových věcech ve Fedoře. Takže z tohohle důvodu já se třeba snažím jednou za čtvrt roku někomu dělat package review. A tím jsme se dostali ke konci. Takže já doufám, že jsem vás nezahltil příliš mnoha informacemi a pokud budete mít nějaké dotazy, tak mě pište do chatu nebo je můžete, nebo poprosím Jiřího, jestli by odemknul mikrofon všem a přes mikrofon. Tak děkuji taky Mirkovi za jeho detailně popisující přednášku o tom, jak to funguje ve Fedoře, a já teda nastavuju mikrofony všem a kdo bude chtít, tak se může klidně ptát, případně psát do chatu, máme teďka hodně času, v uvozovkách půl hodiny do pěti hodin. Tak, už se tady Ondra rozepisuje. Bylo to super, všechno máme krásně zabalené, tak nemusíme balit. No, ještě spoustu toho zbývá k zabalení. Jako GitHub má 100 000 repozitářů a my máme ve Fedoře, já myslím, že teď je to kolik? 15 000, 20 000 balíků, takže pořád je co balit. Aby to pošta byla schopná doručit. Tam byl pokus o žert. Všichni víme, o jaké balíky jde. Musí ten nový balíček nejdřív Nenapadá mě, kam by měl jít předtím. Ano, jako Rawhide je vlastně next Fedora, takže vždycky ty nejnovější verze by měly jít do Rawhide. Všechno se testuje, co se testuje novýho, tak se testuje na Rawhide. Takže úplně mě ztrácí smysl, abych něco dával třeba do Fedory 33 a když to tam dopadne dobře, tak to dával do Rawhide. I když dostanete třeba aprobnutý ten balíček, tak Rawhide je schválený automaticky a vlastně o další ty starý stable branches si musíte žádat, že byste chtěli Rawhide plus něco, ale Rawhide je vždycky automaticky. Jan Hladík se ptá, v čem je výhoda, pokud si dělám vlastní balík, když je zařazený ve Fedoře oproti custom repozitory? Že na něj vidí mnohem víc lidí. To je asi jako největší výhoda. Máte ho testovaný na dalších primary plus secondary architectures, takže zatímco vy si to zpravidla testujete a buildíte pro Intel, tak ve Fedoře se vám to vybuildí pro S390, pro PowerPC, na tom je to taky testovaný
a vidí to hodně lidí, takže zpravidla ten feedback je docela ohromnej oproti tomu, když máte normální repozitář a najednou prostě zjistíte, že to používá spoustu lidí. Je to mnohem jednodušší, protože nemusíte nic povolovat další repozitáře. Prostě je to hned ve Fedoře. Když děláte různý maintenance skripty, Ansiblem playbook pro váš server, nemusíte říkat žádný povol mě tady nějaký repozitář, i když je to třeba kopří. Máte to podepsaný Fedora klíčem, takže lidi, co si zakládají na bezpečnosti, tak vám tak prostě dostanou ten balíček podepsaný. Dozvíte se o nových věcech, například když se chystá nový Python, tak Python tým prochází všechny balíčky, které potenciálně mohou rozbít a dej vám včas vědět. Řeknou, hele, tady máte, připravte se na to, máme novou verzi, tohle by vám mohlo přestat fungovat, podívejte se na to. Takže jste mnohem víc v obraze a mnohem víc lidí o vás ví. Díky. David Kolín se ptá, dokážeš srovnat procesy ve Fedoře a v jiných distribucích? Máme kvalitnější balíčky? Otázka na tě. Tak tím, že jsem ve Fedoře a v Red Hatu, tak celá objektivně musím říct, že ve Fedoře je to lepší. Že? Ale mám-li se pokusit být objektivní, tak já jsem se snažil dostat balíček, když jsem dělal v satelitu, v Red Hat Satellite, tak jsem se snažil dostat klientský balíky do Debianu. A tam mě ten proces přišel nesrovnatelně těžší. Tam po vás chcou, aby někdo ověřil váš GPG klíč, a to tím, že vás vidí fyzicky a vidí vaše doklady, že opravdu žijete a potřebujete dva takovýhle lidi. Takže já jsem jako kvůli jednomu jel někde do Rakouska, kvůli dalšímu zase jako do Prahy, takže to vyžadovalo dost cestování. Tohle ve Fedoře odpadá, prostě mi takhle jako jste na internetu, tak asi existujete, takže vám věříme. A i když tímhle projdete, tak prostě získat status Debian packagera je jako dost těžký. Naproti tomu, pokud vím, tak stále ještě teď Debian dovoluje to, že vybildíte balíček u sebe na počítači a uploadnete tu binárku do Debianu. Tohle ve Fedoře nejde. Prostě všechno se musí vybildit v koži a všechno prostě přebildíme ze zdrojáku a nehrozí, že prostě bychom vůbec někomu dovolili vybildit balíček někde u vás na počítači a nevíme z čeho. Díky za odpověď. Další dotaz tady nevidím. Nikdo se neosmělil, aby položil dotaz. Asi všichni už se těší na stánek s Red Hatem, nebo Fedora Release Party, tam bude víc lidí z Fedory, takže tam, kdyby vás ještě něco napadlo, tak se můžete zeptat tam, nebo kdybyste opravdu měli něco, co chcete dostat do Fedory a zháněli jste Fedora a sponzora, tak jedním z nich jsem mimo jiné já, to jsem zapomněl zmínit. Takže když tak mě napište, teď po dobu z OpenAltu jsem na Telegramu, takže OpenAltácký Telegram, tam mě najdete, jinak na mým e-mailu msuchy@redhat.com, tak mě klidně napište a já vám buď poradím, nebo vám přímo udělám ten package review a pokud ho budete mít dobrý ten balík, tak vám ho spálím. Super. Vzpomínám si na své Linuxové zážitky nebo Unixové, protože já jsem vyrostl na škole na Unixu v 92. až 7. roce a pak jsem se k Linuxu vrátil a první teda CDčku instalační, který jsem si pořídil s Linuxem, byla právě Fedora, takže to je taková. A dokonce ho mám ještě schovaný, takže mám úplně, to je jedno, už ani nevím teda vede tohle, ale asi bych ho dohledal, takže Fedora a pak jsme používali, co se týká
firemních serverů jsme používali Red Hat a Centos a tady tyhle ty věci. Takže tam taková malá odbočka k tomu, abych vám dodal více odvahy k dotazům. Možná a ještě tady... tam a ještě k tomu Ondřejovi, vlastně v čem je ta výhoda další, mě napadlo právě jakože Fedora je jako před krokem pro RHEL, respektive RHEL vychází z Fedory, takže jako pokud dostanete váš balíček do Fedory, stane se populární, tak je možný, že se dostane i do RHELu, že ho tam bude někdo maintainovat za vás, anebo pak můžete dostat i do Apple a pak se může dostat na enterprise distribuce, což z pohledu biznisového, pokud děláte nějaký software, tak může být velmi atraktivní, že prostě váš balíček je dostupný prostě 100 tisícům milionům lidí na enterprise řešení. To je super. Tak další dotaz teda nevidím, i když se tam někdo, jsem viděl, že se pokouší něco napsat, ale v chatu to nevidím, asi záhadně zmizel, anebo už se zabalíčkoval do Fedory, nevím. Každopádně, Mirku, já ti ještě jednou děkuji za vydatnou přednášku, za odpovědi na dotazy a pokud tedy ještě máte něco, tak klidně Mirkovi pište, anebo na Red Hat Party se s ním uvidíte a uslyšíte a i tam se můžete na cokoliv zeptat. Myslím si, že Mirek je velmi komunikativní a vstřícný, takže si myslím, že jakýkoliv dotaz vám rád zodpoví. Tímto vám přeju, rado se stalo, zdravím tě, Mirku, přeju ti krásný večer, tímto se s vámi loučím, odpoledním programem vás provedl Jirka Mariňák, jenom byste věděli, s kým jste měli tu čest a budu se zase těšit někde zase při nějakém moderování či nějakém setkání na viděnou a naslyšenou a mějte pohodový večer a pokud chcete využít nejenom party Red Hatu, tak je tam víc stánků, tak ještě Open Alt neodpouštějte a jinak vám přeju krásnou sobotu a krásnou neděli a užijte si víkend podle svého. Mějte se.